Tak, dámy, pánové, chlapce, děvčata, moji milí samurajové, krásné dobré ráno a vám samozřejmě už hezké odpoledne. V každém případě omlouvám se za docela zásadní zpoždění. Ještě tady řeším druhého hosta. Ale pojďme tedy na to. Máme před sebou další díl MMA letem světem 290. Hezky to letí. 200 jsme pořád tak nějak minuli, ale když ji slibuju, tak ji jednou určitě dotáhnu. Alespoň se máme na co soustředit. A tradiční host, Vagabund. Dobrý den z Brna. Dobrý den z Brna. Tak, a ještě na jednoho hosta čekáme, ten má trošku problém s připojením. Ale měli bychom být za malou chvíli kompletní. Tak, máme před sebou a za sebou bojové víkendy. Začneme? Začneme rekapitulací. Budeme čekat na Viliho s tím, co nás čeká. Nebo čím by si rád začal? Tak Oberhausen, já bych začal německém. A tam se ukázalo, nebo aspoň za mě, když od ty karty nic moc jako velkého nečekáš, tak pak je to vždycky bomba. Jako ty zápasy, jeden lepší jak druhý. Fakt, jako tahle karta nebyla úplně jako pro československého diváka, i když jsme tam měli svoje kluky. Ale pro mě to byla pecka. Ať už Dulatov Paralogos, ať už Chačevan versus Zavada, to prostě to bylo s tím Zavadou a Chačevanem, to bylo drama do konce, do poslední minuty, doslova. A pěkný zápasy, moc, jako každý zápas měl něco svýho, moc se mi to líbilo, můžeme to rozebrat a jako udělal ta karta na mě dojem, i když jsem o ní nic nečekal, ale tak to právě u Octagonu bývá, když o ty karty moc nečekáš, tak vždycky je to bomba. Ne? Což vyznívá tak, že potom, když o toho něco čekáš, jako třeba teď o Tip Sport Game Changeru, tak to stojí za hovno, ale ale to si myslím, že není úplně takže pravda. Takže na Ostravu ani nechoďte. Ne, to si ale kolikrát to tak fakt bývá, jakože máš našlapanou a i třeba UFCčka, našlapanou kartu a všechno nějak končí na body, nuda, víš co, a tady tohle se mě líbilo. Jako, já jsem viděl i naposledy Anglii a tohle bylo ještě o několik levelů výš určitě, jako co se týče zábavy. Jakože jo, jakože zápasy určitě si sedly. Slyšíš bordel, nebo ne? O, trošku, ale v pohodě. Jako zápasy si v každém případě sedly. Já bych nesouhlasil, že to nebyla jako karta pro československého diváka. Bylo tam 6 nebo 5 lidí vlastně z Čech a Slovenska, což si myslím, že je jako hodně. Byl tam Míra... Myslím tak, jakože, víš co, pro československého diváka, tím myslím, jako když je tam Kozma, Vémola, Attila, Buchinger, jako ty největší hvězdy naší scény, ale tady byli jako kluci, jako Broš, jasný Malách, ale... Nějak jsem o ty karty, já nevím, jako nebyl tam nějaký super giga zápas, aha, co se týče jako, nevím, ze začátku jsem to tam necítil, ale pak jako bomba. Jo. No, jako, jo, určitě, jakože, ale problém je samozřejmě v tom budování těch některých pro nás, nebo pro domácího fanouška zahraničních hvězd, ale bez toho to prostě jako nejde, jo? Protože my nemáme prostě dostatek bojovníků v Čechách a na Slovensku, který by byli tak přitažliví, mohli by každý týden zápasit v vozovkách, nebo že jo, máš 15 turnajů a proč sleduješ UFC? Taky proto, že jako tě zajímají zahraniční lidi, že jo? Tak máme tam dohromady 3 frajery, vole. Z toho Lucie Pudilová zápasí sotva jednou za rok. Dvořka vlastně... Zraněnej teď. Je Dvořka ještě v UFC? To je otázka. A dohromady, když bych se v rychlosti podíval, kolik měl zápasů za poslední 3 roky, vole, tak kolik typneš? Podle mě 2?
David, za poslední tři No. roky? Tři, No. myslím. Tři? No. No, je to možný, že jako... Tak, no. Vydrž. Poslední tři prohrál. No. Jo. A přesně, že zápasil s RCGem, to byl červen loňského roku, takže to je 8 měsíců. Předtím zápasil v prosinci 22, to je rok a 2 měsíci, a předtím v březnu 22, což jsou 2 roky, a předtím v květnu 21. Ne, jo. No, tak 3-4 zápasy za prostě strašně, jako strašně málo. Jo, takže a díváš se, že jo, nebo sleduješ, ale i to UFC má vlastně ten problém. Samozřejmě je to jako globální brand, takže jako ten problém se zmenšuje tím, jak jako jsi globální, a vlastně to je to, co my musíme zmenšit, ten problém na tom evropském trhu, aby vždycky tam byly země, které jako to extrémně zajímá, a zároveň tě zajímalo čím dál tím víc zahraničních zápasníků. Tak jako teďkom už tě asi Dulatov bude zajímat, že jo? No jasně, teď jako na mě udělal... já jsem ho trošku podceňoval, přiznám se, ale udělal dojem. I když nesnáším takový kdyby, co by, ale to druhý kolo, Korňata sekunda, no zajímalo by mě to, jak by to dopadlo teda. No jako kámo, takhle, všichni jsme se shodli na tom, co jsme tam byli, že on úplně odpadl, on šel totálně jako přes závěr. A přesně, Pale Logos mi říká, a říkal to hned na té tiskovce, a myslím, že se shodneme, že zatímco Pale Logos by do druhého kola nastoupil, tak Dulatov možná ne. Jo, že tam ten by měl obrovský problém. Připojím ještě posledního hosta a úplně novýho hosta. Tadadada. Čau, kluci. Nazdar, Vili. Ahoj. Čau, hele. Andrej čau, v plechové krabici, jo, Ondro. Andrej v plechové krabici, přesně tak. Tak já nemám peníze na mikrofon, na studium jako ty, já potřebuji... musíme, co máme, to máme. Jo, to je ta ukrajinská škola, no, chápu. No, tady je no. Pěkný. Eskláda, stará, 90-ková, dobrý. Ty vole, Ondro, teďka pěkný. Historický moment, kdy jsi jedinkrát tmavší než já, tak si to užívej. To je rasismus, nebo ne? No, tak ano. Z mojej strany asi nemůže být, ne? Otočený rasismus. Nevím, otočený rasismus, přesně, nadáváš bílý muž je černý, vole. Píš červený, ale dobrý. Píš červený. Ne, to tak vypadá, protože to tričko to zvýrazňuje, ale jinak jsem jak bota už pomalu. No, tak jo, Vili, novej, vlastně víceméně stálej host, Andrej, taky vlastně novej stálej host, takže vám tady vítám. Doufám, že dospějeme do stavu, kdy budete vysílat beze mě i. Vili, bavíme se o Dulatovovi, bavíme se o tom, jestli karta v Oberhausenu byla vlastně pro českého fanouška zajímavá nebo ne. Nějak jsme se dospěli k tomu, že to prostě nějak musíme... Nevím, jestli jsi nás slyšel nebo ne? Neslyšel. Já jsem se připojoval, nějak mi to nefungovalo, ale naštěstí okay. Už to vyšlo. Ok, no mě taky, já jsem tady už hodinu a půl řešil Wi-Fi, ale to je jedno. V každém případě jsme došli k tomu vlastně, jako, že to musíš postupně, nebo my jako Octagon, postupně stejně jako UFC, ale samozřejmě ten brand nechci srovnávat, ale vlastně, že zajímá tě dneska každý turnaj, a to je otázka na oba, UFC, podíváš se na všechno tak jako dřív, ani náhodou, jakože 44 turnajů za rok a spousta, jakože občas jde karta, kde neznám nikoho skoro, jakože ani hlavní zápas, že si řeknu, tady ty frajeři mají hlavní zápas, vole, na kartě. Máte to stejně? A myslíš jako číslované karty? No, číslovaný ne, ale celkově, že jo? Celkově Fight Night nesleduju vůbec, to je pravda, jako Fight Night jako minimum. Ale občas, když se někdo jako najde zajímavý, ale ty o čím dál míň, taky. Jako ty Fight Night, tam musí být třeba ten Mahmuradov, a nebo jako někdo fakt jako známý, třeba Lajos Klein, abych to sledoval, ale jinak to taky nesleduju, no moc. Spíš no, jako ty číslovaný turné. Já se to snažím usledovat, včera bylo vám, to jsem ještě neviděl. Ale jako normálně je to trápení, že já to mám zapnutý v kanclu a zvednu oči, abych věděl, nebo se podívám, že když nějaký zápas, který je hezký, a vlastně by si o něj nezakopl, ale vím si, že 44 turnajů je šílenství, a u nás samozřejmě zase znovu říkám, nesrovnávám to, ale trošku vlastně jo, když chceš jít do té Evropy, tak musíš vlastně jako postupně vybudovat ty bojovníky, aby tebe zajímali ty bojovníci i z jiných zemí než Čech a Slovenska.
A to samozřejmě bolí jako českýho fanouška, který je zvyklý na to, že se furt pije Čech se Slovákem, vole, a nebo už znám Apola, tak chci pořád Apola. Už znám Kertese, tak chci pořád Kertese, že jo, a takovýhle věci. Ale říkám Andrejovi, že Dulatov tě najednou asi teď zajímat bude, že jo, po tom turnaji v Oberhausenu, po tom, co si prostě ten zápas dáš. A bude tě zajímat, s kým teď půjde a jestli to, a jak to zvládne. Dulatov je takový zajímavý týpek, že jsme si říkali, prostě to je ten frajer, který je ve všem lepší než ty. On je hezčí, je to super model, víš co, je silnější, je to fakt jako dobrý zápasník a je to takový, jakože za ním, když bych se chtěl pomlouvat, tak jediný, co ti zbyde, je přijít pro fotku prostě. Jakože to je takový ten, rozumíš, úplně ten echt týpek prostě. Já nesouhlasím, já si myslím, že jsem hezčí. Ale pro východní trh určitě. No a hlavně si ve stejné kategorii, tak jak bys si spočínal s Dulatovem, protože asi Palaiologos, Dulatov, to cítíš jako kluci, který jako máš porážet, ne? Hele, takhle, tam, když to mám ten zápas, proč Palaiologos nevyhrál s Dulatovem, jedna věc, prostě jde vidět, že jitsu bez wrestlingu je úplně na hovno, jako takhle, on kolikrát ten Palaiologos si tam jako lehal, snažil se jakoby natáhnout si ho do gardu, ale nebyl tam jako nějaký víceméně takedown nebo pokus o lepší wrestlingový takedown, puloval gard, ale je pravda, že byl pod těžkou palbou, Dulatova, takže to nebylo úplně lehký. A paní Meda, dobrý den. Dobrý den. Takže to bylo těžší v tady tomhle, no, jakože ten wrestling, kdyby Palaiologos vyzbudoval ten wrestling a pak z těch position, jako position before submission, že jo, a šel do těch submisí, tak by to byla jiná hra, ale takhle to bylo vlastně lehčí i pro toho Dulatova. A vidíš, Andrej, vlastně teďka mě napadá, jak je podle tebe možný, že třeba jsou borci jako je Keita a přišel proti němu Tichota, který je skvělý wrestler, potom teďka Dulatov versus Palaiologos, jak je možný, že u některých těch zápasníků to vypadá, že ten wrestling je prakticky nepoužitelný, jako je to rychlostí nebo právě tím, že ti jsou jako strikeři silní, mají dobrý údery, nebo čím to je podle tebe? Dívej, tak třeba tady ten zápas Palaiologos versus Dulatov, tak jak říkám, Palaiologos ten wrestling jakoby nepoužil nebo ho neumí, nebo já nevím, jel čistě ortodoxní jitsu a to prostě nestačí už na téhle úrovni. Jo, a co se týče Keity a Tichoty, hele, Keita je z jiný planety, tam jako nemůžu komentovat asi tam. On je, Keita má výborný movement na nohách a pohyb, že tam načasovat dobrý takedown, to je prostě věda, jo. Když se dobře hýbeš, tak jsi pro wrestlera, jo, já mluvím, začínal jsem jako wrestler, strašně nepříjemný, pohybem, jo, uhlování a tak dále. Prostě pěkný takedown je i o tom timingu a když tomu borcovi sebereš, ať je to výborný wrestler timing, tak je v prdeli. A to je to, o čem se, to je to vlastně, jako co si teďkom řekl, jo? Že vem si, že vlastně MMA, jak je mladý sport, tak pořád vidíme strašně jako často nějakou vlnu, jo. A dřív byla vlna wrestlerů, že jo, že prostě čapnu tě a mám brutální granáty a vlastně nic zásadně většího jakoby nepotřebuju, že jo. Pak přišla vlna s Conorem, vole, najednou taekwondo bylo strašně, v ozovkách karate, Thompson, Conor, že jo, všechny tyhle ty jako kluci lehký na nohách, a jenom trc, vole, rychlá, a vlastně to nebylo o nějaký jako dlouhý kombinaci, ale o přední, zadní, vole, a o té rychlosti. A teď mám pocit, že se trošku vlastně to, co říkáš, samozřejmě furt se to zkomplexňuje, protože už nejsou, tenhle byl boxer a teď je takovej, tenhle byl takovej, už jsou to full MMA zápasníci, vlastně v vozovkách od malička. Ale teď mám pocit, že znovu ta rychlost, že prostě lehkost na nohách je zpátky trošku, odbránit si jako poctivě takedown, ale to, co ten Dulatov, ty vole, předvedl za, když to vidíš v reálu, já nevím, jak to vypadá, nebo viděl jsem to v té televizi a nepřišlo mi to takový, ale když předvedl poprvý 1-2 a já se přiznám, že já jsem ho a pořád ho trochu, ne, že podceňuju, ale pořád ho vidím míň nebo níž, než je top ten Veltru v oktagonu, jo? Protože náš Veltr je brutální. Jako, jo? A pořád ho vidím níž, ale když jsem viděl první na vlastní oči, 1-2 v tom zápase, a teď jsem viděl Palaiologose, jak si říká, no tak to je v hajzlu, tak ten frajer je prostě co 4x rychlejší než světlo, ty vole. A vůbec, víš, a on vlastně dostal nakoupeno hned na začátku, takže a víš to sám, jakmile se ti v té hlavě rozběhne, vole, tady ten mod, tak asi jako ten wrestling a najednou už to není takový ten setup, jaký jsi představoval. Takže on byl v survival modu od začátku skoro.
Mně přijde, že teďka je období vstávání vlastně. Jo, že byl postoj, pak Khabib, házelo se a teďka se všichni naučili stávat a strašně rychle jsou mrštní, jako třeba předvedl Volkan, o kterém se asi budeme ještě bavit s Machačevem. Takže všichni umí strašně dobře vstávat a podle mě je teďka období, kdy ti borci se naučí z toho vstávání nezatavit si ruce a vrátím se zpátky k trendu postoje. No. Hele, jak říkáš, ono to začínalo tak, že třeba, ať už to vidíme na tom UFC, tak bylo jitsu, nikdo nevěděl, co je armbar, že jo, kimura a tak dále, tak vyhrávali jitsuři, pak dagestánský postsovětský wrestling a teď mi to přijde nejenom to vstávání, ale jednoduchý striking a výborná obrana na takedowny. Prostě obrana, hele, v wrestling se nemůžeš naučit, wrestling je nejtěžší, podle mě věc na MMA a nejhůř se učí, jako box je podle mě lehčí se naučit než wrestling, protože prostě ta gymnastika a tak dále, všechno, jakoby ta silová gymnastika, co musíš jakoby používat a tak dále, takže, ale brání takedowny se naučí skoro každý, když jako tomu dá nějaký čas, takže teďkom, to MMA se teď strašně zjednodušuje, mně přijde. Jednoduchý striking, jedničky, dvojky, trojky, žádný šílený kombinace a prostě výborná obrana na takedown a pohyb. A to vidíme i na těch šampionech, že? Jako jasný, Strickland teď prohrál, ale to bylo taky. On dobře bránil a samý tady taky ty jeho věci, jedničky, dvojky, jo? Adesanya, tady, teď taky jakoby se prohrál, že jo? Ale, nebo Pereira, že? Vidíme to, že ti strikeři nastupují. Hele, no tak jako prohrál. Za mě neprohrál teda z DPP, jako, jo. Pro mě je to otočený výsledek, ale a ve starých časech by nikdy neprohrál, že jo. Jako starých... tady, já si myslím, že tady jako je to tak, že ten Strickland je vlastně trošku nechtěnej šampion a že včetně těch rozhodčích, že samozřejmě ho je těžký mít rád jako člověka, protože se chová jako totální hovado. A myslím, že prostě jako vlastně víš, pořád je to, že tam sedí chlap, který buď tě má rád a nemá rád a když je těsný kolo, tak deep down i nejzkušenější rozhodčí jako dojde k tomu, že tak víš. No a jak to vnímáš ty třeba, když znáš toho minulost, ten jeho background, jako co jsi jako prožil ten Strickland, tak máš pro něho potom aspoň trošku větší pochopení? Já jsem s ním, hele, já to nesoudím už vůbec, já kdybych jako soudil, tak vlastně nemůžu dělat, co dělám, jo. Samozřejmě jako jsou věci, které mi přijdou jako za hranou a tam ho ještě nemám v té škatulce, jako že ho škrtám, ale tak jako, že se chová jako hovado a samozřejmě některé jeho názory, včetně Trumpa a dalších jako věcí, nebo teďkom jak zbyl toho youtubera, jako chápu to vlastně, jo, sere tě frajer, vole, vyzývá tě úplně močka bez cená, ty vole, víš, že přijde tam, vole, už jenom ta drzost, tak to vlastně chápu, že ho chceš potrápit o něco víc, jo. Ale zas na druhou stranu, no, tak jako má to mít asi nějaký jako limit. Ale klobouk dolů, frajer to vlastně jako ustál, on ho netrefil čistě, jo. Že byl jsem překvapený, že ten Strickland si tam vlastně neudělal prostor, aby ho fakt jako seknul těžkým KO. Ale on ho pak pochválil aj, on ho pak i pochválil. No jasně, no. Dál mu tu čest, že? I když ho zbíl jak psa, tak jako pak řekl, OK, dobrý. Ale vlastně podle mě on nechtěl zase zbít jak psa, jo? Že to je taky přesně, jako, že umí už trochu chápe, že taky jako z toho má sakra dobrý prachy, takže najde si tu hranici, kdy je ten bad guy, ale víš, jako, že nesrazil mu ruku, kdyby nad tím přemýšlel, že jo, tak prostě mu vezme ty ruce, ty párátka dá je stranou a urve mu tu bradu, vole, do hajzlu a frajer tam leží mrtvý, že jo. Což neudělal. Takže myslím si, že je jako takový ten bad guy, že chápe tu roli a že se teď pohybuje na té hranici, ale on dlouhodobě se pohybovat na té hranici je strašně těžký, jako, že jo, protože když pak uklouzneš, tak speciálně v té Americe, víš, jako, že pokrytectví, vole, a tohle je tam na takový míře, že pak najednou skončíš, no. Ale jako samozřejmě, jestli ta hranice skočit mezi malý děti a začít tam duplesy se tříska do palice, že jo, v rámci proma, protože tam byly zrovna děti za ním toho jednoho zápasníka nebo toho trenéra, že jo, tak... Oni měli řekli, že se posunou. To je pravda. Takže je to v pohodě. No nic, tak ujde. Myslíš, že ovlivnil nějak ten úder do koulí, ten zápas nějak? Protože je jasný, že Palaloigo zase dostal, schytal, to bylo podle kamery očividný. Zvedl ruku, takže rozhodčí tam možná měl skočit. Dulatovovi se nedá vyčítat, že skočil do něj, protože prostě když bojuješ, jako to se nedá zastavit, ale reálně to mohlo ovlivnit nějak zápas. Hele, Jon neříkal nic a myslím si, že to vlastně jako nebyl primárně úder do koulí, že jsi viděl, že to šlo jako dobře, že ty koule byly vlastně sekundární,
takže si myslím, že ne, že já to jako ne, je to nepříjemnost, dostal ale čas. Nevím, Andrej, řekni, jako, že já si myslím, že mu to jako, možná i trošku spíš pomohlo. Jako, kdyby dostal lockdown. A ono to stalo s tím nástupem, že? On do ní naskočil a on už Palalogos dostal i už mu tekla červená, že? Takže možná mu to i pomohlo, protože to bylo v tom nástupu, kdy Dulatov to rozjel, ale jako dokáže tě to vyřadit ze hry. Jako opravdu schrazí ti to dech, že? To, o čem se tady budeme bavit prostě, a i kdyby to lízlo, tak prostě ten chráníček kovový železný. Že? A on pak dostal knockdown potom ještě, to je to důležitější, že on dostal do kůly a pak dostal ten knockdown. Vlastně si vzpomínám, no. Takže v tomhle případě mu to možná i pomohlo, jako paradoxně. Ale jinak do těch koulích, jo, to ti může jakoby úplně sebrat vítr z plachetu. Opravdu nedýcháš, prostě, ale tady možná mu to paradoxně, jak říkám, pomohlo. OK, pojďme to v rychlosti jenom probrat teda, ať se posuneme někam dál. Když si proskočíme tím Oberhausenem, Batfalsky, viděli jste to? Viděli jsme to, no. Zklamání? Ani ne, jako bylo to víc ten zápas, když to srovnáváš jako amatérská liga a profi, tak mi přišlo, že tam bylo spousta jako takových těch chyb, co vidíš na amatérech, hodně přetáčení pozic a takhle, což Batfalsky třeba nedělal, že v zápase s Šimonem, co šel, brutální favorit byl, uloktoval ho tam prostě skvělý výkon. A nevím, jestli vlastně OKTAGON není úplně moc velký sousto pro tady tyhle kluky, jakože fakt najednou obrovská hala, která tě sežere, a ty jdeš z amatérské ligy potažmo z nějakých menších turnajů, jdeš rovnou do takovéhohle prostě jako kolosa, a myslím si, že to může mít potom i že spousta takovýchhle prospektů z Česka a ze Slovenska, jako se na tom podle mě zhořelo. Víš, že třeba Vaňa Klevec, ten super zápasník, všichni ho chválej, potom taky OKTAGON, Štvanice, velká show, Votava teďka, taky ho to asi sežralo, takže já nevím, možná to bude tou halou, ale možná na to máte jiný názor právě. Já jsem se snažil přijít na to, ale čím to je. Já jsem nad tím přemýšlel a popravdě mě přijde to, že prostě ten Němec byl výborně připravený. Já si nemyslím, že by Batfalsky nějak vyhořel, ale i ten německý zápasník prostě ukázal svoje kvality. Já bych to jako neschazoval na nějakou trému, nebo že Batfalsky nebyl připravený na takový velký turnaj. Ale na mě udělal dojem třeba ten Němec, no, vyloženě. Zaraby. Jakože za mě to bylo, že oba dva 3-0, 3-1, vlastně jako podobné rekordy. U toho Batfalského jsme viděli, jak porazil toho Kristiana, a vlastně jsme si říkali, OK, že jo, tak to je vlastně jako velký jméno, velký výkon a ještě takhle dobře, takže by na to měl mít. Ale jo, je to jiný, když přijedeš do Německa, poprvé, jako pojďme si říct, je to mladý kluk, jsi fakt na velkým turnaji, fakt vlezeš do té velké haly a opakovaně to ty lidi zžírá. To není, že se to děje jednou, opakovaně prostě ti to ubere procenta z tvýho výkonu. Neslyšíš najednou ty trenéry, vole, že jo, je to proti tobě často. Sám od sebe očekáváš strašně moc, takže na sebe vytváříš jako další velký tlak. Já si myslím, že to je jako velká část toho výkonu, dal bych tomu klidně 25%. A pak trošku mi přijde, jakože, ale to je u spoustu jako lidí, vem si Pavel Langer, vole, a Popek, že někdy neschopnost reagovat na jako průběh toho zápasu. Jo, že Popek tehdy rozkopaný Langer a že úplně jako šílenství, že ještě dvakrát nekopnul. A tady u toho Batfalského mi přišlo taky, že tam byly cesty k vítězství, ale on dostával rány a pak už podle mě ta hlava nefunguje, no. Už to je, víš, že právě proto mi přišel jako sežraný, jestli to bylo tou atmosférou, nebo jestli to bylo tím výkonem, ale přišlo mi, že on je strašně aktivní zápasník, oni všichni z toho, z té Karviné, z MFS, co zápasníci mladí jsou strašně aktivní a vyhrávali ty amatérské zápasy takhle, tou neskutečnou aktivitou, a právě tady pak ta aktivita chyběla po tom prvním kole, nevím, jestli došla šťáva nebo nervozita, ale přišlo mi to právě, že proto jsem jako řekl to slovo, že mi přišlo, že něco se tam stalo v té hlavě, a jinak on na něho měl podle mě určitě výkonem. No, pak Kan Al přejel Votavu, tak to se asi k tomu nemáme co říct, to bylo na jednu branku. To byly dobrý bomby teda, co rozjel, jako to brez, já bych ho třeba viděl, mě by zajímalo s Eliášem, že jo, Song Po, to jsou takový jako podobný stylistický borci, že prostě do toho jdou, nalítnou a buď uletí hlava nebo ruka nebo něco, takže to by byl zajímavý zápas, ale taky. Borec měl první zápas, že, profi? Jo, oba debutanti. To je první profi zápas, takže za mě jako
dal tam všechno do těch bomb, bylo to zajímavé, no. Brajšory a Fajk, to si myslím, že bylo překvapení pro Čechy hodně. Pro mě to bylo obrovské překvapení, no. Pro mě, jako já jsem myslel, já nevím, čím to bylo, jestli to bylo tím, že stál taky dlouhou dobu Honza Fajk, ale vlastně měl, ty jsi říkal, že v komentáři, že i Karlo se hodí, zkontroluje. Já jsem říkal, že toho Endrita nahází na základě toho posledního zápasu, co měl Endrit, to bylo v O2 aréně. A nedošlo k tomu, no. Jako byl krásně připravený a to je přesně ten trend toho vstávání. A to je obrany. Že superová obrana, pak si počkal a hezky uškrtil. No já jsem říkal lidem, že jako tam ten kurz jako byl úplně mimo mísu, že Brajšory byl 4, když to vykopávali na Typ Sportu. A říkal jsem, hele, jestli chcete nějaký value, tak určitě Brajšory proti Fajkovi, protože on je fakt talentovaný a tehdy vlastně nešel vůbec z plný přípravy, to byl záskok. Má spoustu rodinných problémů, on vlastně jako táhne celou rodinu sám, svojí prací, chodí třeba do dvou prací, pak jde ještě na trénink, ale kdyby měl čas jako trénovat, tak je fakt talentovaný a tentokrát čas měl. A vlastně tady přišlo to, co ty říkal, Andrej, že když nemáš jitsu bez wrestlingu, tak si nepomůžeš a tady byl wrestling bez boxu, vole. Vždyť ten Honza už v prvním kole tam skákal normálně šipky po těch kotníkách a to prostě jako dneska může fungovat jednou z 20 zápasů. Jako. Otázka, jestli to na trénincích vychází. Já jsem se díval i na ty zápasy, co měl předtím a prostě to je jeho styl a takhle mu to fungovalo, ale prostě na nějakou už tu úroveň to nestačí, no. A ten Bajšan Hori jako fakt tu gilotinu, myslím, bylo to gilotina, ne? Pokud si správně pamatuju, nasadil gilotina, takže jako to vytáhl z ničeho nic a kontroloval ten zápas, jako vyloženě. Sice byl na pletivu, ale bylo to pod jeho kontrolou a Honza Fajk, já ho mám nakoukanýho takhle, prostě taky jel vždycky, rozeběhl se, jo, s kým to tak vyjel, s Dubou, myslím, pokud se napletu, ale Duba je taky wrestler. S Hromkem toho, ještě. Jo. Takže já jsem si myslel, že na Bajšanoriho tady tohle bude stačit. A nestačilo. Ani náhodou. Vůbec se nedostal do zápasu vlastně, jako když sebe budeme opřívat. A já ještě minule ve vysílání říkám, ty říkáš, že bys dal Bajšanoriho a já říkám, Fajka, dejte Fajka, ne. No, aspoň, že jenom jim sázet. Já říkal jsem to dobře, že jenom jim sázet, takže mě neposlouchejte. Tak tě vypnem rovnou, ne? Když... A to by byl možná zajímavý duel, ne? Honza Fajk versus Kalašník. Já myslím, že ne, tak jako Andrej, jako teď nechci se Honzi dotknout, ale Andrej je jiný level jako momentálně. Já už jsem veterán, už mám 10 zápasů v oktagonu. No tak okay. Protože pro Fajk ještě nebyl s nikým na téhle úrovni a teď vlastně Brajšory ho porazil, že jo? A on porazil koho? Hromka, Dubu a to jsou vlastně ty známější jména. Tak tam teď na druhou stranu zápasil po roce a půl, ne? Že to bylo rok určitě, a půl jakože jasně, tam přesně to je to, co ti říká Kejta, že říká, Kejta mi říká, my jsme podepisovali smlouvu, on říká, Attila? Když jsem mu řekl, že ten zápas bude, říká, Carlos will win, I will put my house. A já říkám, jak to? On říká, hele, já nejsem 14 dní na tréninku, ano, lásko moje, mama je v bazénu. Běžíš zkontrolovat, jo? My máme samé rodinné vysílání. Já jsem tady taky s šéfikem. Já tady mám bráchu, takže taky tady mám. Přiveď bráchu, ukážeme rodinu. A víš, že říkal, hele, já nejsem 14 dní na tréninku a mám pocit, že prostě se to někam posunulo. A tenhle frér vlastně netrénoval pořádně 4 roky. Takže Kejta říká, jako, že neexistuje, že by Carlos nevyhrál. To ale musím uznat tady tohle myšlení, protože jak jsme rozjeli podcasty, tak taky jsem nějakou dobu vypadl z tréninku, trošku víc. A člověk má po 3 měsících, 4, když netrénuje prostě tak, jak byl zvyklý, máš pocit, že prostě úplně, že už skončil. Už jako nemáš co dělat. Jako. A ten návrat zpátky je těžký, takže já se vůbec nedivím tomu, co Kejta říká. No a proto Attilu to bude strašně těžký. Jestli fakt jako rok třeba, nějaký rok mezi tím netrénoval a fakt měl spíš koláče z ty televizní show za pohodičku, tak Čuča. Já si myslím, že z toho fakt vypadneš. Vypadneš, no jasně. Já mám blíž jako k Attilovi, ale jako za mě papírově vemol asi favorit. Už skoro, jak se o tom bavíme, že? Prostě furt měl ten schedule, furt zápasil. No hele, pak přišel Palukaj Pokorný, to byl jeden vlastně z krásných zápasů. Viděli jste
to jako já, že těch 80 posledních vteřin rozhodlo pro Palokaje? Viděl jsem to stejně, no, ale Patrik Incel řekl šampion, že 30-27, že to musela bodovat uklízečka. Takže... To byla blbost, 30-27 byla blbost, ale... Jo, to určitě jako, jedno kolo vyhrál. Jako možná i dvě, jedno a půl, ale hele, mě taky vizuálně prostě, já jsem si říkal, a Pokorný už to vyhraje, to je jasný, a přišlo poslední těch 90 sekund a začalo mi to vrtat hlavou, protože ten konec byl jako silný a fakt je to mentálně, jakoby ovlivní mě jako prostě fanouška a co jako rozhodčí, že jo? To vždycky říkali trenéři prostě. Do závěru dejte všechno, protože to závěr to jsou, tři lidi, který musíš přesvědčit. A oni to vidějí a to, co si pamatuju jako poslední věc, to tam daj. A zajímavé bylo to otevřené bodování v tomhle zápase. Poprvé, kdy fakt člověk byl na štopkách, po prvním kole, že jo, Jarda, jestli se nepletu, po druhém kole to bylo 1-1. A potom jako se do toho šlo a brutál. Nebylo to tak, že jeden rozhodčí dával 20-18? Už dával to právě, to, byl ten, vlastně, to byla ta uklízečka podle Patrika Kincla. Jo. Že vlastně u dvou to bylo 1-1 a jeden to měl a Jarda potřeboval přesvědčit ty dva, no. Hele, no, jako za mě prohrál a bavil jsme se o tom po turnaji, říkal jsem mu, kámo, vole, bohužel, no, jako všechno šlo super, ale prostě posledních 80 vteřin to rozhodlo, on tě natrefoval, vypadalo to dobře a bylo to vlastně to nejvíc z toho kola, no. Takže, ale jinak Jarda, jako ta rychlost, a skvělý. Ta jeho připravenost, jakože vypadal nejlíp za poslední dobu suverénně. Podívej, Andrej, třeba tady vidíš, že i když přesto měl pauzu dlouhou, Jarda potýkal se s tím zraněním, vyžral mu ten hnis celý koleno, tak se vrátil, teďka je možná v nejlepší životní formě, ve které byl, a zároveň je schopný udělat brutální zápas s kýmkoliv. Jako. Že mají v tom game changeru by mu to možná slušelo, prostě, že on dokáže každýho hodit Buchingera, v prvním kole ho jako rozcupoval úplně. On prostě dokáže fakt nalítnout takovým tím divným stylem, fakt jako dobrý. Na to, že je Pokorný jako už 2 roky v důchodu, v důchodovém věku, tak ty vole, až budu jako v jeho věku a jestli budu mít takovou fízu, tak budu šťastný, jako fakt velký klobouček. Zajímavost, že Johnny Paloka je jediný, kdo porazil Dulatova, že Ondro? Ano. No. No, to je taková ještě přesně ta stará jakoby věc, že můžeš chodit asi 6 různých vah během své kariéry. no, pak asi šok nejdřív, když Frajer 3-0 vlastně vypadal jasně líp než Honza Malach, aby jsme pak Honzu Malacha viděli, nevím jestli poprvé v kariéře, v takedownu a la Cormier, změna směru a totální jakoby wrestlerský hození a potom ukončení na zemi, tak... To bylo asi další velký překvapení celého turnaje. Možná nakonec ne výsledek, že Frajer, co má 30 zápasů proti borcovi 3-0, to tak nějak jako automaticky čeká, že bude favorit. Ale jak ten způsob? Mě by zajímal ten příběh, jestli je to trošičku, jak za sebe někteří dělají jako prostě, víš, flinky, dělají jako, že mají na salámu a to, že přijel z té party, ale ve skutečnosti jako trénoval, nebo jestli to bylo fakt reálný, že ten týpek... On měl zrušený zápas, je to pade na pade. On na té party byl, podle mých informací, ale taky měl zrušený zápas, takže to nebylo tak, že by byl nepřipravený, jo? Ale on mu zrušili zápas, takže on jako vypustil, že jo, šel si jako do Chorvatska užívat. A pak jsme zavolali my, tak to chtěl využít, že a věřil si na to, jakože úplně v pohodě, jakože on tam celý víkend chodil, jakože to je hotová věc. A ale jako byl fakt dobrý. Byl nepříjemný druhý guard, dlouhý ruce, dlouhý okopávání, co přesně Honzovi nesedí. Takže jak začal ten zápas, tak říkám, tyjo, z pohledu toho Honzy to musí být fakt jako těžký zápas. A pak jsem byl překvapený, jak rychle to vlastně vzdal. Víš, když to porovnáš s tím Chodževandem, Hayat Chodževan, že jo? No tak ten bojoval prostě do poslední chvíle, když byl ve vítězné ten David Zavada. Takže to mi překvapilo. A on to ukončil rozhodčí, ne? On to ukončil rozhodčí, on to neodklepal, nebo? Jo, no, jo. Nehýbal, on se jenom zavřel do toho dvoje, jako šlo vidět, že už je konec. Jo. Jo, ano, tak tohle myslíš, no jasně. Jo, byl takovej, no, že a navíc mi přišlo, že, ale to je těžký, tam dostaneš jeden úder, vole, mně to vždycky přijde, ale tam nejsi, že jo. Že mi přišlo, že ty údery zas tak od toho Honzy nedopadají, jako víš, to že... To koleno bylo rozhodující, podle mě. To koleno to rozhodlo, to vyfouklo a pak už se Frajer nedostal, no. Nic, pojďme dál. Trušček a Kipa. Šok večera možná pro mnohý. Mělo to velkou předehru.
spíš, jako šok to byl, jako to, že ten zápas jako takovej, ale to, že Palo dostal dělo na tom tom. Řešili jste to nějak? Palo Iron Joe. Ne, no tak jako, hele, ono to, jednak to nebyly údery, kterýma chtěl Akipa Truščeka jako knockoutovat, jo, že to byly takový jako načechrávací údery, když to řeknu. A prostě, tak oni zase znovu, no, je to asi k bojovým sportům to vždycky patřilo, ty strkanice. To tak je. A tady Akipa měl pocit, že mu Trušček by vlastně vyjel po mámě, což samozřejmě v jejich komunitě to je na nože, nikoliv ne na lehkou přední, když to řeknu takhle. Ale a pak si to ještě vysvětlili a skončilo to zase super, jakože vlastně jako obětím, vzdáním respektu a uznáním toho Akipy, že jednak se vlastně jako nic nestalo, Trušček se omluvil, nebyla to jeho chyba a druhá, že ho porazil, no, takže a i v té hale jako bylo příjemný, že tam pak Trušček chodil a nikdo ani z toho kotle toho Akipy, který nebyl malej, mu to nedával nějak jako sežrat. A Ondro, jak vnímáš teda situace, když jako to vezmeš hodně do svého nitra, jsi za to rád, že to líp bude prodávat ten turnaj ty zápasy, nebo ti to spíš jako štve vůči tomu sportu? Ne, tohle mě neštve, jakože úplně na rovinu, samozřejmě jakoby to lidi chtějí vidět a vlastně to nějakým způsobem prodává, ale tohle mě neštve, protože tohle mi přijde, že je osobní. Ale já, když jsem hrál pitomou házenou, tak jsem miloval jako nenávidět někoho jako z těch protihráčů, protože prostě ti to tam jako přidá to koření jako do toho. Jo, a chceš někomu něco dokázat a vlastně mě to motivovalo taky, takže já to úplně jakoby chápu, že potřebuješ nenávidět soupeře. Já chápu, že Carlos třeba, když šel proti Langrovi, tak říkal, ty vole, víš co, no, tak on je takový, jako, víš, že já ho vlastně mám rád, poslal bych mu nějaký prachy, což pak vlastně udělal. A jak to dopadlo, ale, že? No a je těžký se pro mě motivovat, ale jako víš, jako dopadlo to fantasticky pro něj. Ale chápu to a ne, takhle, mě to vadí, když to je jako totálně vyumělkovaný, ale zároveň mě to baví víc, víš co, když se dívám na Volka s teďkom, za chvilku to budeme probírat s Topuriou, tak mě baví, že ten frajer do něj nastupuje, že jo, že je sebevědomej a Volk, že si z něho dělá prdel a že vlastně jako proti sobě vylítnou, tak všechny nás to baví, ne? Kdyby nás to nebavilo, tak tam mě nebaví, když tam sedí, vole, nic neřeknou jeden na druhýho, jako Andrej třeba, že jo, a víš, jako, no, tak ale sport. Na druhou stranu, třeba ten, ty říkáš, že si nelíbí, když to je hraný, ale ten Volk, to je jako jasná role. To je prostě jasně hraná role old guy. No, old jako, man, ale tak. Je to role, do které ho situoval ten Topuria, když o tom začal takhle mluvit, že jo? Víš, že Volk už je starý, vole, a tak, tak on řekl, tak dobrý, tak já, víš, a Andrej teď má taky jasnou roli, a podívej se, jakože jeho popularita... To není role, to je můj život. Přesně. A jeho popularita, líbí se mi, jak běží ty ženský, jakože to je úplně na tuhle dobu fantastický. To je naše recepční z gymu. Jako postavit si kariéru v téhle době na tom, že tříská ženskou do ksichtu rukavici je skvělý. Funguje to. Prostě, jak říkáš, jeden z těch Avengerů. No. Jo, takže prostě jako to k tomu patří a je to jednak show, jednak to prodá, je to business, už jsme se o tom tisíckrát bavili, ale musí to být uvěřitelný nějak. A přesně, ten Volk to sebral z té země a to video třeba doma, že jo, jak je s tou bábou za tím plotem a pojďte pryč. To je skvělý. Pak jak tam jedno z nejlepších věcí, no, z UFC, podle mě. Ale ještě k tomu Akipovi, jak moc to podle tebe ovlivnilo? Protože třeba v mém okolí strašně moc to ovlivnilo ty lidi, že ty ten zápas se fakt těším, protože tam byl ten staredown. A říkáš si, Ivica Trušček versus Sihat Akipa. Nikoho to nezajímalo předtím, že se stalo tohle. A teďka lidi v okolí, ten zápas, na ten se těším. Vnímal jsi to taky tak? Nebo vnímali jste to oba dva? Určitě. Jako najednou se z toho stal jako jeden z hlavních zápasů večera, že? To je jasné. Ale každý to má postavený jinak. A třeba jako zápasník, z pohledu zápasníka, jak říkal ty, Ondro, že musím jako nenávidět, nebo člověk musí nenávidět, aby podal lepší ten výkon, tak já jsem to tak možná dřív měl na začátku kariéry, ale pak jsem se odpoutal o některých věcí
a dělal jsem třeba chyby, jenom že jsem toho borce chtěl zmátit prostě, jako fakt vyloženě. A já to mám tak nastavený, že prostě to není borec, s kterým zápasím, je to prostě nějaká, je to něco, jo. Absolutně v něm nevidím člověka a pak se můžu soustředit na sebe a na svůj lepší výkon. Jo, protože mě ta nenávist taky, jako zkoušel jsem to s tím, ale nejde to a pak dělám chyby a je to na hovno. Ale z pohledu fanouška, kurně, nesnáším to, ty žduchačky na vážení a tak dále, ale zase jsem se na to podíval, zase mě ten zápas zajímal, takže to fakt asi tak je. No prostě to je práce s nějakým nitrem prostě, vždy, to je nějaká zvědavost, tohle, tak to funguje, že když zvědavost. Na party si někdo chceš žduchat, všichni se na to začnou koukat, prostě přitahuje to pozornost. A zajímavosti ještě, že toho Sihada Akipu porazil v roce 2018 nebo 2016 tak nějak Tadeáš Růžička v postoji, ono kautoval. Tak taky jsou dneska trošku jinde váhově, asi od 14 kilo třeba v normálním životě, podle mě. To asi jo, no. Pojďme dál, ať to proskáčeme. Pak byl vlastně Zavada Kožován, myslím si, že kvalitou zápas večera. Že oba dva vlastně na jako top levelu. A to, co předvedl David v 84, jak chtěl být atraktivní, protože my jsme se dlouho hádali o tom, jestli ho vezmeme zpátky nebo ne. Ne, že by byla mezi náma špatná krev, ale tak tehdy jsme ho vybudovali, on odešel do PFL a použil nás jako takový, řeknu, výtah, bez toho, aniž bychom si k tomu něco řekli. Pak jsme si to vysvětlili, ale vlastně jakože, ale v pohodě. Takže vlastně jsem ho rád viděl zpátky a Hodžad je takový nenápadný, ale fakt nebezpečný a obrovský chlap, on možná nevypadá zase v té televizi, ale obrovský a samozřejmě, jak říkal tady Andrej, jako iránský wrestling a všechno tohle, no a podívej se, nakonec frajer, ty vole, to takhle otočí v poslední minutě. Ty vole, to je nejhorší pocit pro mě, jako podle mě to je nejhorší pocit, který zažívá teď Chačevan, to je prohrát vyhraný zápas takhle. Já jsem to zažil třeba v zápasení ve volném stylu. Já si nepamatuju třeba, když jsem vyhrál mistrovství republiky, s kým to bylo, kde to bylo a tak dále. Ale pamatuju si jeden zápas, který jsem prohrál 2 sekundy do konce. To je prostě na celý život. To je fakt mě toho Chačevan Defart fakt líto, protože to byl vyhraný zápas. Ale když se podíváš na toho Davida, tak neskutečný ty zkušenosti, že fakt byl klidnej do posledního kola. No furt to nevím, jestli hledal... byl klidnej, uteklo mu do bod, to nevím, jestli byl. No uteklo mu do bod, ale třetí kolo odstartoval, takže to, že ho Hodža tam málem vypnul a v mountu umlátil, takže za mě jakoby fakt... No, Hodža se trošku uvařil, on už se uvařil tím wrestlingem do toho třetího. Jo, on říkal no. Hodža, že se uvařil už v prvním kole a bylo to vidět vlastně, že on dal všechno do prvního, trošku jako Dulatov. Hele, tam byla další věc, že mu zemřela ta sestra, jo, a oni samozřejmě zase znovu strašně na sebe navázaní. Vlastně zemřela mu v pondělí, v pátek byl pohřeb, on v pátek vážil, v sobotu měl zápasy, vůbec nevěděli, jak na tom bude vlastně uvnitř hlavy, takže jako velký problém je pro něj jako po té lidské stránce, ale snesl to skvěle a zápas udělal teda neskutečnej, ale spálil všechno dříví, no, v prvním kole a pak už ho ten Závada postupně doháněl, vlastně, byť prohráli druhý, že jo. Prohráli druhý a zároveň mi se líbilo, že ten Hodža to fakt nevzdal. Dostával tam v té želvě a stejně z toho pak jako nakonec vstal. A ten David neskutečně rychle ve třetím kole, když byli kluští, dokázal chytnout patovku a ukončit ten zápas. No. To já nemám rád tady ty páky na nohy a je to všichni postojáři to nesnášejí tohleto. Jako. Zajímavý je, tak tady píše Marek Zavada bez takedown defense. Souhlasím, no. Jakože, ale na druhou stranu často stál. Potom už to dokázal, ale v prvním kole úplně. Jakože. On spíš podle mě byl brutální na časování, jak jsi to komentoval. To si myslím, že ten komentář jako není pravda, že Zavada bez takedown defense, ale proti komu bez takedown defense. To jakoby jsme se bavili, že borec prohraje proti Khabibovi a řekne se, ten borec nemá takedown defense. Jako tím to mě nebe, že? Prostě. Jako on je fakt výborný wrestler, Chačevan. Pak byl Míra Brož s Crosbym, asi podceňovaný trošku Crosby, ale já jsem věděl, to mě překvapilo. Lidi z hokeje si předělali srandu, že chtěl hrát s Crosbym a tak se nakonec s ním zápasí. těžký zápas, samozřejmě Míra dvě těžké zranění. Hodně jsme řešili, jestli vůbec bude zápasit, ale tak on je blázen, tak nakonec fakt jako chtěl. Já nechci rozebírat úplně ty zranění jako vzhledem k jeho dalšímu zápasu, ale fakt jakože je těžký. Nicméně na květen by měl být v pořádku a chtěl si šáhnout na toho Ekerlina, chtěl ho vyzvat, má rekord, se kterým si myslím, že není jako důvod to, mu to nedopřát. 17-3, takových Čechů moc není, ale
Kroos by mu dal těžký time. Ice time. Ale je zajímavý, jak dokáže pracovat s tou jeho psychikou, Míra Brož. Dokáže v těch zápasech prostě bojovat do poslední chvíle, to je ten důvod, proč on si vždycky vydře tu split decision v těch posledních zápasech. On se třeba necítí tak a on ten zápas fakt dělá a vlastně to tempo je kvůli němu. Že? A líbí se mi, jak změnil přístup potom Malachovi. Když řekl, přestanu dělat teďka neatraktivní zápasy, mám pár zápasů do konce a od zápasu k Zungvirtem je pokaždé prostě ví, že začíná Míra Brož zápas a ví, že se máš na co těšit. Jako. Takže za mě fakt neskutečný bojovník i přes ty zranění, co chodí. Fakt neuvěřitelný. On by ty zápasy dělal i lehčí, že jo? On by dokázal vyhrávat a i líp, ale prostě jak říkáš, on chce udělat tu show, on se tam jde přebíjet přes, jako kdyby zapojil jako větší fight IQ, tak má kolikrát i easy money, ale zase jako klobouček, že chce bavit lidi, no, prostě má to tak nastavený. No jak vidíte ten jeho zápas se Krlinem? Já jsem, že Krlin bude chtít házet na zem, určitě, jak to viděl skrz, vím, že to funguje, on je black belt, že jo, na zemi. Ale teďka si myslím, že pokud prej měl Míra jako nějaký komplikace tady s tímhletím a proto nějak nemohl stávat, tak já si myslím, že pokud on je prej strašně těžký udržet na zemi, říkají všichni z RPGčka, že to je prostě fakt taková nakumulovaná koule v sobě, která ti vstane, dělá je fakt nepříjemný soupeř. Já si myslím, že pokud dokáže bránit a nebude ho limitovat to zranění, takže že vyhraje prostě zase v brutální bitvě v postoji, protože podle mě Krlin takový postoj jako Míra Brož nemá. Ale Eklerin, teď je to pro mě otázka, jako fakt, protože ten zápas s Apolem tak hodně se zvedl jako očí fanoušků, ale tam mě přišlo, že Apollo to pomalu vyklusal do druhého kola, takže já furt jako tápu nad tím, jak je na tom Eklerin, fakt nevím, a tady nesázel. OK. No a pak jsme vlastně měli Islama, to jsme už probrali, a Dalizda, Durte. Počkej, když máš tady toho Apola, on Dulatov požádal o Apola, že jo? Ano, jo. Bavíme se o tom, no. A Apollo to bere. Jo? Ten je rád a musíme to jenom dotáhnout a mohlo by se to stát, no. A spousta lidí začala spekulovat o zápase Matěj Peňáz versus Dulatov. Jsou to sice jiný váhy, ale myslíš, že to je někdy možný tohleto? Ne. Taky si myslím, že to blbost. To je, Matěj má honičku na 84 a Dulatov úplně v klidu 7-7. Takže neříkej nikdy, jako, že to se může stát, jako mají před sebou kariéry, ale určitě ne teď. A David Zavada může se nějak dostat k titulu? Potřebuje porazit ještě někoho, nebo je tam teoreticky jako možnost? Ne, tak je tam řada určitě. Že jeden zápas, jako se vůbec nebavíme o titulu. No, tak třeba Lohore taky přišel, že dostal titul do prvního zápasu. Jenom, že to bylo v situaci, kdy tam nebyla řada, že jo? Víš, jakože že prostě musíš vždycky ty situace nějak jakoby vnímat, že? Že on přišel v situaci, kdy tam byl Ďatelinka, Mikulášek, Hošek. Ty vole, kdo tam ještě byl? No, ale ti byli vlastně jako v top 5, že jo? A všichni měli prohry. Víš, že vlastně každý z nich jako prohrál. Takže proto přišel Lohore jako do titulové bitvy, že jo? No a Dalizda Duarte, tam myslím, že jednak bylo zajímavé otevření bodování přesně v příběhu taky. Zavady, kdy viděl a evidentně se díval celý ten tým a viděli 0-2, což taky vlastně jako s tebou udělá OK, takže všechno nebo nic. To si myslím, že to třetí kolo ovlivnilo, i jsme se potom o tom bavili, že to viděl. A pak Duarte Dalizda 2-2 po 4 kolech, to si myslím, že nečekal vůbec nikdo. A Duarte jako předváděl super výkon. Hala, máte nějakou soupeřku pro Dalizdu vlastně tady teďka? Mám nějaký nápady, tak uvidíme, jak to dopadne. No. Nechci to říkat, protože těch holek je málo a furt to někdo bere, jako, takže to je těžké. A co říkáš na to, že spousta lidí říkala, že je vlastně smutný, že musí pořád dělat na recepci a pracovat jako to, když je šampionka. Dá se jako z její strany s ním nějak bojovat? Tak jako, hele, ona nemá, zase znovu, jo, ona nemá vůbec špatný peníze. Nezápasí málo, jo, ale otázka je, jak se prodává, jo. To je prostě... Zase jsme zpátky to, co řešíme pořád. Jo, zase jsme zpátky, co řešíme pořád, prostě, jo, že nejde, jako... Spousta šampionů jako, nebo spousta skvělých jako lidí ve sportech
se ještě živí něčím jiným, jako mají nějaký značky a tak dál prostě a jako musí hledat tu reklamu, jo. To tak prostě je. Takže, a ona tam musí dělat, no tak jako, jo, přivydělává si tam, no a pro ní je to příjemný, ona to miluje, já jsem se s ní o tom bavil. Já tam přijdu si zacvičit nebo zatrénovat, ona tam je, vlastně je to takový jako její život, buď si tam plete nebo něco dělá, že jo. Hele no, co ti na to mám říct? Víš, co nejvíc prodává u ženských? Pojdi. Krása. A je to tak, Paige VanZant, prostě Ronda Rousey, všechny tyhle ty jako extrémně známý Ebony Bridges, víš co, bohužel no. No jako. Jdou to hlavně chlapi tenhle ten sport, jako, rozumíš? Hele, no tak můžeme se oslým mužskem dostat k tomu, jestli dneska Mackenzie Dern, kterou hodně lidí miluje, která je taková jakože sledovaná osobnost, a nebojí se tančit a dělat různý kraviny a tak dál, tak jestli má dneska šanci, jakože na mým tiketu ne, já dávám proti ní, nevím, jestli to máte, jak to máte vy a jestli to sledujete ženský vlastně jako takový, ale... Tak ta Lemos je trojka, že jo? No. Mackenzie je sedmička a já si taky myslím, že vyhraje Lemos. Ta Lemos je silná v postoji strašně, zároveň si myslím, že je výborná na zemi, takže já si myslím, že vyhraje Lemos. Já taky. A je tam skvělý kurz, je tam 1,76 proti Mackenzie Dern, která má 2,09. Takže to si myslím, že jsou jako, to je value. Z té předkarty tam pak nemám nic. Nevím, jestli to asi nemusíme probírat, protože to málo komu něco ty... Zajímavá věc, podle mě ten Nakamura, super talentovaný no. jako v wrestle, no. 8-0, 2-0 v UFC. A extrémně zajímavá věc se stala u toho juniora Taffy, kdy co se stalo poprvé v historii UFC, kdy se ten starší brácha Justin zranil a zaskočí za něho dneska jeho brácha Junior Taffa, což je zajímavá informace podle mě. No to jo, to jo. To jako, že u nás to takhle bylo vlastně s těma, se Solajem. S kým? Solaj. Ve Frankfurtu, oni jsou dva Solajové a ten těžší se zranil, co měli do zápasu, tak to vzal ten, teď já si je vždycky pletu, Daniel, no našli bychom to na Topology, tak to vzal, protože byl lehčí, nemusel dělat váhu a vlítnul tam. No počkej, a jsou pak i dva boneři, ne? To jsou taky dvojčata, nebo? Boneři jsou dvojčata, ale ten jeden dělá jenom Thai box v uvozovkách jenom a je světový šampion. A Akipa nemá bráchu? Akipa má několik bráchů, ale nemyslím si, že někdo z nich dělá... Nevím, že se fakt střídají možná ty borci. Jo, tech team. Ale Dulatov má tři bráchy, ne? A všichni Dulatov jsou modlové. Jibril je vlastně jeho trenér, to byl ten s těma fousama, takový hubeňoučkej, vysokej v tom. A druhý brácha zápasí, ten to má 3-0, 2-0, něco takového. Mm-hmm. A ještě vlastně v oktagonu se byly Bašaratové bráchové, že jo? Bašarat, no. No pojďme dál. Hernandez versus Kopilov. Já Hernandeze jsem měl vždycky rád. A s Kopilovem si myslím, že by měl jakoby vyhrát, ale nechci si to dát na tiket, protože mě Hernandez jako několikrát potopil tiket. Tak no a Hernandez hlavně z posledních 12 zápasů 8 zrušil, takže no. Asi taky bojoval s nějakýma zdravotníma komplikacema, ale za mě Kopilov prostě, to je ta jako ruská škola, neskutečný, dokáže všechny rozebrat jako do druhého kola a vypnout. Za mě to je fakt jako super talent a ať se zdá, že není na scéně třeba tak dlouho, tak už má 32 let, ale podle mě jako je to pořád prospekt UFC. Takže myslíš, že Kopilov vyhraje, jo? Myslím, že Kopilov vyhraje, no. Taky. Já jako co se týče sportovně, tak ten Kopilov jako na něj se dobře kouká. Fakt jako je to nádhera. IQ fighter prostě, tam vidíš, že všechno je promyšlený do detailu. A je to takový technicky krásně, jo? Že ano, ten plav je fakt vyházený, všechno je krásný prostě, takže učebnice prostě ten člověk. No ten má krásný kurz, 2,63 na ty páči. Fakt? Tak no. Potrestám. A zajímavý, že on začínal na 2,29, lidi na něj sázejí, vlastně 70% lidí na něj sadilo a přesto mu ten kurz roste nahoru. Tak to nedává úplně smysl, ale proč ne? No jeden ze zápasů večera, Merab, Vališvili a proti němu Henry se chudo. Tak dokáže Henry... Merab, já jsem za Meraba. Miluji Meraba, takže doufám, že Merab vyhraje. Jako ale Merab má vlastně podobný humor, jako ty Andrej. Že? Zajímavá situace. Jo, právě já ho miluju, Gruzice jednoho. A teď byla zajímavá zvážení,
vlastně se chodu na něj nastoupila, že davaj, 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 jako v ruštině na něj začal mluvit Amerab. I'm Georgian, not Russian, I don't speak Russian, not davaj. A zároveň vlastně zajímavý, jak vytáhl tu mexickou vlajku a vytáhl takovýho kostlivce ve skříni od Henryho Cechuda, který kdesi řekl, jak měl svou americkou vlajku a řekl, sice jsem Hispánec, ale nikdy nebudu nosit mexickou vlajku, protože kultura je mi blížší v Americe. A teďka na něho vytáhl tady tuhle tu kartu, což je brutalita. A zároveň je zajímavý u toho Cechuda, jak se teďka rozešel s svým trenérem. Jak veřejně to udělal? Ne, to byla sranda, ne? Já si myslím, že se fakt jako rozešli. On říkal, že jakože v těch článcích bylo, že už měli moc blízký vztah a on chtěl udržet ten vztah na profesionální úrovni. Což je zajímavý, že pak s některým jako, trenérem... Já si jako, ale musím uznat, že ty třeba s Karviňákem taky, že jo, tam ten vztah už jako, tam už jsou jiskry. Tam už to hraničí, to je pravda. A že potom jako kolikrát to může sklouznout až do příliš blízkého kamarádství. No, my s Karviňákem, jak jsme byli v tom Kolíně a měli jsme oba dva kníry, jako, že jo, a i Karviňák, to byl Movember, že jo, tak jsme procházeli tím Kolínem a už tam borci v latexu na nás něco volali do nějaký modrý. To bylo fakt jako nebezpečný v tom Kolíně. Ale jasně, zítra. A jenom tuturu, tuturu, ale se no, jako okay, s tím trenérem, já nevím, jak to je s tím, ale já si myslím, že to bylo nahraný, že to byla sranda, pokud jsem to správně pochopil, a vlastně Merab ještě natáčel video, jako viděli trenéra někde v jídelně a Merab za ním skočil, come on my friend, it's my coach, my new coach. Takže si ho převlastnil ten Merab, toho se, trenéra od Cechuda, ale vlastně Jirka Procházka a Andres, že byli, tak, byli u něj v gymu, že? A říkají, že přesel Boresen, ten trenér Cechuda, že úplně jiná galaxie, jaká je chováním, tak on má ty svoje, jestli jste viděli, jak se oblíká. To je... Jo, tak oni strašně spolu vyrostli, že jo, jakoby s tím Henrym vlastně. Já jsem je viděl na těch cenách, kdy jsme byli ve Vegas, tak tam byl a to je kus jako blázna, no. Ale vlastně jakoby příjemný ho a hlavně umí. A jak oni mu říkají, ty, já jsem teďka zapomněl tu jeho přezdívku. Kapitán Amerika, neříkají mu, kapitán, ne? No něco takovýho, ale... Kapitán, nebo... No. A se chudou vždycky vynášel do nebes, že jo, a tak dál. No ale pojďme si říct, je reálný, aby Henry vyhrál s těma pauzama? Nemyslím si. Já si myslím, že to reálný je, u toho Cechuda. Triple champ, já si myslím, že to tam furt je, jako ten člověk vyhrál olympiádu, že jo. A tak pořád jako v něm to je, on podle mě pořád trénuje, byl to dvojnásobný šampion. Chtěl se ještě přeoperovat, aby se stal trojnásobným ještě v ženské divizi. Ale za mě jako by furt má šanci. Ale já jsem fanoušek Cechuda, jako a i Meraba teda, ale vždycky jsem byl fanoušek prvotně Cechuda a nevidím to tam jako fakt s těma pauzama, jak říkáš, a Merab má prostě taky šílený styl, že? Tak nevidím těším to tam. Těším se. No, jakože není to tak prostě dávno, co zápasil, je to vlastně jako půl roku, lehce plus, a s tím Sterlingem split decision a jako klidně mu to mohli dát. Hmm. A Sterling mi přijde, že je větší než Merab. Merab je takový rychlejší samozřejmě. Jako zajímavý kurz 3-14 v každém případě. A čeho se bojím, že to bude nudný zápas, jako že to bude strašně přetaktizovaný. Bojím se, že tenhle zápas bude fakt nuda. Fakt. Jan Gary, Neil, asi za mě tady neporaženej, ne? Pořád je neporaženej. Gary? No. Já si taky myslím, tak ten zápas už se měl stát minulý rok, že jo? Pak se kvůli zranění jako přeložil. Je tam zlá krev kvůli tomu, že si vzal na sebe Ian Gary to tričko z jeho zatčení snad, nebo něco. A se to strašně vyhrotilo, že jo? Tehdy za něho nastoupil Neil Magny, který ho zdominoval. Ale já si myslím, že pro Garyho je tohle stylisticky dobrý zápas. Hmm. Takže já si myslím, že Ian Gary jako. To je jakože 13-0, v UFC 6-0. Frajer prostě, tady jde vidět, že to je strašně dobře budovaný, v 26 letech vlastně žádný úlety, rychlí soupeři, je zajímavý, až jak se to, víš, že Neil je jako dobrý soupeř, ale pořád vlastně jako ho necpeš do těch úplnej jako topů a souhlasím s tím, že je strašně těžký zázeb proti někomu, kdo to má 13-0 jako. Právě no. I no, jo. Vlastně a umí to dvajíštěho ještě s tím Cechudem, jak říkal, že to bude nudný zápas, tak si myslím, že by se k sázkám, že by se vyplatilo vsadit, že to bude na body.
Jo. Jo, to by mohlo, podívám se, kolik člověče. Na body 1.34. Tak to je nic extra, no. A ten Angeli je hodně neoblíbený, protože často mění kempy, že jo? I Leon Edwards vyhodil ze svého kempu. A bylo to zdůvodněné z té Garyho strany, že se bojí, že on půjde na titul a že nechce trénovat budoucím šampionem, že jo? Takže jako není úplně oblíbený zápasník, neudělal si podle mě úplně dobrý PR. No, ale vypadá to, že na to sere, jako, a že tomu věří, že na to sere, víš, že to není hra. Jo. Tak takový ten Jake Paul style. No, bylo takových víc, co lítali z kempu do kempu. No, a poslední dva zápasy, Robert Whittaker, Paulo Costa, na třikrát vlastně dělaný zápas. Tak Whittaker jakože bojovník, který má spoustu možností, jak podle mě porazit Paulo Costu, zatímco ten má jako jenom jednu. Souhlasím, za mě Robert Whittaker. Taky ten má ten jednoduchý styl, jak říkal Andrej, jedničky, dvojky, přiskakovaný, něco jak Jarda, má takový jako netypický pohyb, zakončuje to tím high kickem. Strašně těžký. Skvělý kopy bych řekl, že mu jakože, no. Že tady bych čekal, že mu bude brát tu přední nohu, jakože ho bude trestat, že z různých úhlů, calf kicky, low kicky prostě, že Whittaker strašně má jako to zápasnický IQ, má jako neuvěřitelný. A takový těžký, na jednu statistiku dokonce a tam byli zobrazení všichni šampioni UFC a podle jakoby stylu. Nejvíc bylo wrestlerů, těch bylo tak 40, a pak bylo jitsu 20 a vlastně Whittaker je jediný karaťák vlastně šampionu UFC, že vlastně jediný z karate to dotáhl na šampiona UFC, co se dívá. A i on má, on je sice jako postojář, ale má i dobrou obranu proti takedownům, já si myslím, že... A má offense. Offense má taky brutální načasování takedownů, podle mě, jak ten Hojat Khadjevan to dělá podobně, jako... Fakt za mě ale já myslím, že nepůjde do takedownů, myslíš, že půjde do takedownů s Costou? Jako já Whittaker myslím, ne, Whittaker ne, já si nemyslím, nemyslím si. Já si myslím, že on to nebude potřebovat, on v těch zápasech často přijde, jak to bylo s tím, Marvin Vettorym, jestli se nepletu, taky ten Marvin Vettory proti němu udělal vůbec nic, krásně se hejbal a vlastně nepotřeboval. Ale jedině, že by Costa zatlačil rukama, nějakýma tvrdýma, tak potom si myslím, že by si ho hodil, odkontroloval, ale myslím si, že to nebude potřebovat s tím pohybem, že ten Costa se k němu moc nedostane. Tady máme vlastně to srovnání, že Whittaker Vettory ho porazil a pokud se nepletu, Costa s Vettorym prohrál. Myslím, nebylo to tak? Vydrž, já se ti podívám, ale myslím, že ne, že ho taky porazil, ne? Já si taky myslím, že prohrál, máš pravdu, prohrál. Já vím, že to je blbý, že prostě to MMA je styl proti stylu a srovnávat to, jako ty prohrál s tímhle, já jsem s ním vyhrál, to není úplně dobrý v MMA, ale je to nějaký vodítko, takže za mě Whittaker, jako sázím na Whittaker. A je tam slušný kurz 1.46. No ok, dobře, tak a poslední zápas Volk Tapuria. Za mě jako all night long Volk jako. Taky. Já miluji Tapuriu, fakt jako ho mám, je to můj oblíbený zápasník po tom zápase třeba s tím Herbertem. A i po jako, ty tiskovce? Po ty tiskovce mě zklamal. To bylo trapný. Parodie na Gregora z AliExpressu. No, jakože jak ještě on neumí anglicky a i v tom countdownu mluvil španělsky a jednou přijde s naučenýma hláškama, kdy první vlastně novinář, ten známý, ho tam hnedka zastaví a řekne, hele, na co si hraješ, Vona Bíkonore. Jo, takže za mě to bylo až moc čitelný, no, prostě. I měli ten vlastně britský akcent. Shoot to, ale jde to věci. Shoot to muff. Jo. No a ten mu řekl, hele, já jsem tvůj abuelo, tvůj děda, takže nech mě domluvit. To bylo, jakože hezky si s ním pohrál, podle mě. Jak treštolkem vyhrál mezi těma lidma, tak vyhrál v tom zápase. Jedna věc, která se nedělá, brát si šampionský pás před tím, než je tvůj. A to se stalo. Je to prokletý. A bohužel jsem viděl i vlastně, že Leo Brich to udělal teďka. Udělal to Ilia Topuria. Já nechci být postem špatných zpráv, určitě jako, ale tohle se nedělá. Tohle... To bylo ufocení, ne? To bylo ufocení, jako, co si myslím, ten Leo, tak on se tam jenom fotil, ne? Myslím. Že to bylo jako povinný, myslím, že grafika, kdyby náhodou vyhrál, aby tam vyhrál. To nebylo na tiskovce. Nemůžeš se fotit s Drakem. A nemůžeš, ano. Nemůžeš brát pás před zápasem. Jinak to a když špatný. Na tebe sadí Drake, tak to je to úplně v prdeli. Také no. No, ok, jakože já bych dokonce jako vsadil klidně jako na KO, že já si neumím představit, že tento Topuria unese tu sílu těch úderů. Jako. Že on mi přijde, že je takovej šicí stroj, zatímco ten Volk prostě tam má ty jako heavy punches. Jako, že...
No, je jako rozdíl za takhle. Když ho porovnáš třeba s Maxem Holovem boxersky, tak on má brutální granáty, ale většina těch jeho úderů má snad statistiku, že 75% úderů jde na hlavu od Ilji Topury. Ten má za 70% takedown defense, Volkanovský, ale zase šel s Machačevem a Ortegou, takže jako zase rozumíš. Tam se mu to trošku zkazilo. Tam se mu to trošku zkazil, ale ono sice hodil, ale on hnedka vstával. Takže má jako brutální wrestling po vzoru Conora, že ho se naučil tu obranu na Machačeva. A jako bude to těžký. Může ho trefit. Jako já si myslím, že ten Ilja ho může trefit. Teďka nám ukázal Machačev, že tu hlavu nemá nesmrtelnou. Nedá se utáhnout, ale dá se vypnout. Takže ten Ilja má nějakou šanci. Tři dny předtím, nebo den předtím, ne? Jak to bylo? Den předtím? Málo, den ne. Bylo to skoro týden, myslím si. Týden. No, ale jako samozřejmě týden na takovýhohle vraha není jako jednoduchý. A měl tam světlý momenty Volkanovský, jako rozhodně tam měl světlý momenty. 14 dní měl podle mě, protože 14 dní, to si pamatuju. Jako, ale pojďme si říct, že ta úroveň těch bojovníků, jako jsme jinde. Koho on porazil? Ryan Hall, Jay Herbert, Bryce Mitchell a Josh Emmett. Dobrý, vole, ale to je prostě jako, to není who is who v MMA, jako, víš? Ale na druhou stranu je to jeden z těch nezastavitelných bojovníků. On všechny porazil vlastně jako brutálně a ty nevíš, kde je ten jeho strop, rozumíš? Je to 14-0, ale ty vole, nevím. No tak jako, hele, dobrá diskuze vlastně jakoby nad tím. Jakože tím, jak to zpochybňuješ, tak mu dáváš šance, ale jakože v mým světě samozřejmě jako jít proti neporaženému bojovníku je vždycky na hovno, protože on má, speciálně když už to má takhle 14-0, protože on má to sebevědomí jako neporaženýho frajera, že je nedotknutelný a i v tom zápase si teprve až za nějakou dobu uvědomí, že třeba prohrává anebo je bitej, jo, ale... Ale pořád... ti kluci jsou trošku jinak stavění. My nám nabízel jeden kamarád ze Španělska, abychom tam měli trénovat do Alicante a říkal, ale když půjdete s Topurou, tak i ten jeho brácha, ten ještě zlejší, ten Alexandre, tak oni tam ty kluky bijou. Oni prostě jdou do každého sparingu, tě jdou zabít. Říká prostě, na to se připrav, každý sparring jako je válka a chtějí tě ukončit. No a vem si, že ten i mentálně teďka, Volkanovský je po prohře, říkal, že měl jedno z nejtěžších období v životě a ten Ilja Topuria je teďka brutálně nastavený v hlavě, on prostě neprohrál. On má v hlavě úplně tu jasnou vizi, porazil, ty říkáš Emmetta, Emmett je brutální bojovník taky a toho rozbil úplně jak malý děcko. Takže za mě jako psychicky budeme mít možná navrh Ilja Topuria, tady v tomhletom, jakože jdu tam prostě zničím, protože teďka má v sobě tu nezničitelnost. Jo, takový to, když Carlos byl 4 roky neporažený, tak když tam byl, víš, že vyhraješ. Ale Volkan zase, no Volk, ten prostě, ten se jako jen tak nedá porazit, no. Ale Emmett pro mě není jako, takhle, vůbec ho nechci zazovat, fantastický, výsledky, dobrý, ale Emmett je přesně jakoby ten typ bojovníka, který Topuriovi sedí, protože tam je prostě jako strašně jednoduchý jakoby gameplan jako proti němu a víš přesně, že Josh Emmett je řeknu dnešní míra broš jako jo, pro lidi, kteří ho tolik neznají. Prostě ten se rozhodl, že bude dělat v kariéře hezký zápasy a občas prostě, nebo ne občas, většinově vyhrává samozřejmě, protože má v ruce nějaký šílený granát, který jako vypíná lidi hrozivě. Ale není to jako fakt těžká skládačka jako. Že, a proto Puriou stylisticky, když se bavíme o tom, tak úplně prostě jako ideální jako věc, podle mě. Víš, že... Spíš ten průběh, jak si myslíte, že budou to držet v postoji oba dva? Nebo to Puria to bude chtít hodit? Jak to vidíte vy tady v tomhletom? Tyjo, ani, sám ani nevím, sám se nechám překvapit. Třeba Volkanovský rozjede rugby, já nevím, fakt tady tenhle zápas je těžko předvídatelný, no. Já bych čekal, že Volk mu půjde po spodcích. Že on umí dobře ty údery na ty spotky a že to prostě jakoby zkusí jako mu udělat nepříjemný tam hodně. To, ale každopádně to bude jako střed dvou tvrdých chlapů a jsem zvědavý, kdo jako z toho vyleze jako vítěz. Jako za mě tohle je karta po dlouhý době, jako která má v sobě strašně moc a fakt myslím, že po dlouhý době, kde se na to rád vlastně jako podívám, dneska až půjde malá spát, mám jsem v dobrý časový zóně, takže vlastně jako se těším, že si to jako vychutnám, jo? Že si tady jako otevřu korunu a udělám si hezký večer pro chlapy.
A budeš koukat na KSV nebo ne? Nebo to nemáš prostě? Ne, já to, to je, KSV je za 3 hodiny a to já tady mám před sebou celý den a musím se věnovat malý a tak dál. Tam si potom pustím jako nějaký, jako chtěli jsme probrat ještě KSV, tak na to pojďme. Ještě je to karta, kterou... No. Je Lukáš Chotinovský zápasy, dneska ještě je fan poměrně kousek od Liberce, se to potkalo termínově, tak tam bude zápasit Lukáš Chotinovský. On tolik nedostává prostoru, ale je to Lukáš Chotinovský jeden z mála, kdo urval na mistrovství světa medaily. Já jsem byl taky s ním vlastně na amatérském mistrovství světa v Kazachstánu 2017 a tam Chotinovský vyhrál bronz a má to 7-1, pokud se nepletu. Má to 7-1. My jsme ho chtěli podepsat, nějak to nedopadlo, nevím proč. Ještě měl smlouvu ve FNu a zápasí s Čeplovským, který to má 5-0. Nelehký zápas samozřejmě, takže chotě mu držíme palce. No. Byl u nás mu to teda nevyšlo v undergroundu tehdy, ale to samozřejmě není žádná. No hele, KSV, tak... Co mě zajímá, proč... Je to karty, pak jsi neviděl, co máš říct, jo? Jasno, já jsem se na to díval včera, abych se na to připravil. A vlastně to, jakože s pánem Bohem. Ale co mě zajímá, proč ten Dudek jako se přehodil Hoškovi... To jsem se chtěl zeptat. Adrian Dudek měl jít s Davidem Hoškem no. A David dával vyjádření, že ho hodili Humburgerovi. No. Jako nějaký zápas asi, nevím o co, každopádně asi, a já jsem se chtěl zeptat právě, jestli tohle to je vlastně nějaký, je to lidský, protože určitě Humburger je zajímavější pro ty liberečáky, pro tu kartu a potřebovali nějaký jeho zápas, že jo. A jestli neměli někoho jiného, mně se tady tohle teda jako nelíbí úplně. Že prostě no hlavně, když ta historie toho zápasu je, že ho tam nutili jít, toho Davida. Jo, to... Ho nutili s tím Dudkem, jo? No jo, oni jako vlastně chtěli, oni to, co já teda vím, protože Dudek šel, myslím si, s tím, ne, s Dvořákem v Třinci. Jo, co já vím, tak protože jsem se s Davidem bavil, tak vlastně jako nedostal moc jako na výběr a teďkom vlastně na poslední chvíli teda mu řekneš, tak teď se nám zrovna to jako nehodí, tak si to prodluž o měsíc a jako vyběž. Což si myslím, že jako zase... Ale může to nevít, taky občas neseženou prostě jakoby soupeře, ale jako hodně bych se snažil, když nejdřív frajera nanutím do zápasu a pak mu vlastně v jejich zápase se nic nestane, ale stane se něco v zápase, víš, že to si nepamatuju, kdy jsem jako udělal a jestli jsme to někdy udělali, že bychom jako upřednostnili někoho jiného. Něco podobného jsme řešili a právě, že jsi to neudělal, jestli si pamatuješ, já versus Karavájev, tak vlastně v ten den začala jakoby válka, že jo, a teď jsme si za mnou přišel na pokoj a já jsem byl nastartovaný, já jsem ten den měl trošku jako v mlze, že jo, ale byl jsem furt nastartovaný zápasit, pak se to zrušilo a já říkám, tak mě sežeňte někoho jiného, tak mi nedávejte Rusa někoho jiného. A právě jsi říkal, že by to nebylo fair vůči Karavájovi, takže nakonec se to zrušilo úplně, takže... Ale tady za mě jako by to byla brutální, promiň, mluv. Ne, jakože fakt to není lidský, co se týče toho Davida, no. Jako mě by to strašně nasralo jako zápasníka, kdyby mě někdo zavolal a řekl, hele, odpadl nám důležitějšímu člověku než ty, zápas, berem tvýho soupeře, jako to není hezký chování, jako vůbec. No, je to, jakože já to chápu, jestli to může stát z mnoha prostě jako různých důvodů, ale tady mi to přijde takový, jako... z hlediska nějakých jako znalostí toho trošku, tak mi to přijde takové přísnější. No. Prostě je to biznis a Humburger je domácí, že jo? Proto mu museli dohodit nějakého soupeře, ale furt jsou v tom love, ale víš co, prostě takhle jo, ale takhle už ne, prostě to už je moc. Ale chápu biznisově, že potřebovali zachránit jakoby si toho, tu hlavnější hvězdu. No a hlavnější hvězda, ty vole, 2 kila? To je dost? Ještě jednou? Převážil 2 kila? No nenavážil 2 kila, ne? Jo. No tak to on vlastně říkal Humburger, že nějak mu pomáhal Carlos s hazováním váhy. To už se hlásilo předtím. A já říkám, a jejda. No,
to je jako Humburgera je mě líto, jako, nebo takhle je to prostě ta váha je svíňa, ale prostě Carlos, pokud to dělali systémem ale Carlos je prostě, jak to dělá on, tak to může dělat jenom on, nikdo jiný. A já si pamatuju ještě jeden případ, když jsem měl první profi zápas na XFN v Příbrami, tak hlavní zápas měl Honza Janka. A tomu s váhou pomáhal Filip Grznár zase. To si pamatuju, s Grznárem to starý. A on převážil o 4 kila nebo kolik. Jo. A pak přišel a strčil do frajera, že odletěl ty vole ze záběru. To je nejznámější video československý. Jo, nejznámější video Honzy Janky, tak. No a prostě, takže ten jako, každý si tu váhu musí dělat sám a podle toho, jak zná svoje tělo, protože nevím, co tam byl za problém, já to nechci ani moc jako rozebírat, prostě stalo se, ale je to jako problém před domácím zápasem, no, to prostě nevyšlo. Je to blbý, no. Andrej, jak vidíš šanci toho Mirce s Leobrichtou, jako upřímně? Já jsem se s tím bavil i s Polákama, já jsem byl ve Varšavě teď pár týdnů zpátky na soustředění a oni říkali, já toho Mirce moc nemám nasledovanýho popravdě, ale oni říkali, že on má šílený první kolo, jako fakt, jako běc, a pak mu trošku dochází fíza, takže mě řík, jako takhle se ti Poláci z KSVčka, co tam byli, kluci z Fenos Babylonu, všichni se jako shodli na tom, že pokud Brichta přežije první kolo, tak má velkou šanci vyhrát. Já taky toho Mirce nemám tolik nakoukanýho, viděl jsem teda, že byl v M1 v Bellatoru a že je strašně tvrdý, jakože fakt ty nástupy je. Takový ten agresivní bojovník. Ale to končí v druhém kole, prej. Aha. Otázka je, jestli to nebude až jako příliš velký nátlak, že jo? Ale já si myslím, že Leo umí s tímhle jako pracovat. On je zvyklý trénovat postoj. Já si myslím, tvrdě. Že tohle mu vlastně by jako vyhovuje, víš? Že jako někdo, kdo má jako jednoduchý gameplan a dává bomby, tak samozřejmě může se trefit, o tom žádná, ale že mu to vlastně jako vyhovuje. Že to je jako pro Lea vlastně jako dobrý matchup na ten prozatímní titul. Leo zatím vlastně jako všech, nebo oba dva, tohle je třetí zápas v KSV. Ten první byl, že vyhrál, prohrál, jako asi prostě jako 10 lidí, 10 názorů, jen tak tak. Ten druhý vlastně, prosím? Ten druhý byl Šimanský, Roman, ne? Ten druhý byl Šimanský, který Mirča taky porazil a vlastně tam prohrával jasně, že jo, a otočil to tím, že ho vlastně jako ubil, ne? První dokola prohrál, jestli se nepletu. Prohrál, no, ale ukázal srdce. Tohle je, podle mě může dopadnout tady ten zápas. No, určitě. Srdce, no. A ten už vykape, ten Šimanský taky vykapal, on vykapal, že jo, ale no. Ukázal velký srdce a hlavu, jo, a vyhrál. Já si myslím, že by to mohlo vypadat úplně stejně jak s tím Šimanským. Jo, zároveň nominace na 4 ceny. Všechny vyhrál Leo v KSV, to jste zaznamenali. Nováček roku, zápasník roku, si objev roku a ještě zahraniční zápasník roku. Všechno tak to prostě ovládlo. Velkou tady fanouškovskou základnu, tak to asi bombardovali stránky KSV, protože Poláci to moc nepodpořili, to hlasování, a pak zviděl ten žebříček a pak najednou Brichta takhle všude. Takže má tu velkou fanouškovskou základnu, což je správný, což je super. Jo. Protože jakože upřímně, když by, jakože přeju mu to všechno a vážně, ale zápasník roku nebyl samozřejmě, že jo, to si asi pojďme jako říct, že když bys to měl hodnotit jako z kvality soupeřů a opravdových jako, víš, jako velkých zápasů, tak Leo nebyl jako v těch největších zápasech KSV, že jo. Ale fanouškovsky si tam poslal ty svoje lidi a skvělý, no samozřejmě. Tak. Za 14 dní se nikdo neptá, jak to bylo a tak dále, ale máš ty tituly a pomáhá ti to, takže to je super. A když mluvíš nejlepší zápasník asi KSV, tak řekl bych, že Saladin Parnase, který se snažil jít se stát jako triple champem. Mimo jiné vlastně drží, že jo, i ten pás v Leově kategorii. Teďka mu, myslím, zbývá jeden zápas, než mu skončí smlouva. A nějak se spekulovalo o tom, že by chtěl jít do PFLka. Tak otázka, jako zápas Leo Brichte versus Saladin Parnase, tak to už by nebyla vůbec žádná saranda. No. Uvidíme, no, tak on jde v Paříži, že jo, vlastně na tom 5000ovým gala, co tam mají. A pak se uvidí, no, tak samozřejmě to PFL do toho tam šlape trošku s tím Cedricem a tak dál. Kolik termínů vlastně máte z PFL? To víš? 2.3. myslím? Když bude Ostrava, tak je PFLko. No, tak to mi asi vůbec nevadí. Jako.
Okay. Já jsem chtěl jet na PFL třeba. No ty jeď. Bude určitě zajímavý. Kolik tam znáš lidi? Jeď do Paříže, kámo. Úplně v pohodě. No a ještě Juráček, Fadipe Juráček, tady někdo píše, může to být zajímavý zápas. No tak pro Juráčka je to must win game, že jo? Je to dobrý matchup pro něj, dobrý matchup rozhodně. Ty vole, já si myslím, že to je podobný matchup jako Lohore. Jako... No, Lohore je kvalitnější, ale tenhle ten taky jako jde po knockoutu, takže jako já věřím Matušovi, že tenhle ten týpek bude třeba podobný jako Lohore, ale nebude tak dobrý jako Lohore, tím pádem Matuš to uhraje na body, ale jako taky tam je hrozí knockout, jako nebezpečný týpek, má spoustu knockoutů, ten Fadipa. Má, no. Ale jak to pro Matuše je to, že musíš vyhrát tenhle zápas. Jako víš, že frajer je někde na hranici 300 ve Fight Matrixu za tebou, na domácí půdě. Víš, jakože když prohraješ, tak co s tebou? Jseš vlastně o kousek zpátky zase, ale můžeš to probojovat, že jo, zpět. Jako, můžeš, ale jakože když se podíváš na tu divizi vlastně jako Veltru v KSV, tak a chceš tam něco dělat, tak tohle je zápas, ve kterém prostě jako musíš vyhrát za každou cenu. Jako. No za mě to Matuš udělal chytře, jako, protože v té 7-7 v KSV není zase taková konkurence třeba jak v OKTAGONu. Jako, že no to ani náhodou. Tím přestupem, já jsem se jim díval na žebříček a pátý místo je tam Borec, co má 6-2 třeba, jo? Jo, jakože... Surdu nebo Apollo, takže... Jakože za mě šampion KSV by u nás jako teďkom v 7-7, když bychom to porovnávali a samozřejmě KSV třeba jako těžká váha zase prostě jako by nás rozbila, že jo, Defries a tak dál, ale jako ve Veltru by si neškrtnul, jako a skoro až tak to řeknu. A když mluvíš o tom z KSV, tak přestoupil vlastně Scott Esgem, že jo, a to si taky myslím, že to je brutální bojovník, který je, řekněme, možná českým fanouškem trošku podceňovaný. To je jako fakt, to je fakt střelec. Že třeba zápas Scott Eskem versus Patrick Kinsl by dával jako velký smysl. Jo, no, tak uvidíme. Musí jít 8-4, minulé to bylo 8-8, ne, co šel Eskem? Ale on chce jít 8-4. Minulé to bylo 8-8, co vím. I s tím Matějem Peňázem třeba taky, určitě zajímavý duel. Ale těžký pro Matěje, no. No, tak těžký pro oba, jakože pro Patrika je jakože stylisticky nepříjemný. Ale že to je fakt jako střelec, který ho OKTAGON má ve svých řadách a spousta lidí vlastně ani neví, jak moc dobrý bojovník to je. No tak to je hodně, ale to se bude, hele, buď se to bude vyvíjet, anebo ty lidi budou chtít vidět jenom ty československý a pak prostě si musí jakoby vybrat. No. Tak uvidíme teď v Ostravě samozřejmě. Máme nějakých, já nevím, 63% prodaných lístků, něco takového. Tak upřímně bych byl rád, kdyby jako se lidi přišli podívat, protože nevím, jestli jste viděli ten teaser na ten Game Changer, jakože spoustu věcí, co jsme dělali, se mi jako ne přišli tak světový, ale tenhle ta pozvánka na ten Tipsport Game Changer mi přijde, že je jako vystřelená do nebes, že jsem dlouho neviděl lepší film jako o MMA, 2,5minutový. Je to výborný, borci, co to natáčí, tak jako kolikrát to je lepší jak dokument na Netflixu, fakt. Ale ty jména hlavně, jakože jestli tohle se udrží v OKTAGONu a pak to neodjede všechno pryč, ti zápasníci, tak to je to posune OKTAGON jako na další level. A podle mě už Fight Matrix bude muset říct, že tohle je, jak se to říká, high organization, nebo že to tam je v tom. Jo. To blík. No. Na to srát asi, ale těším se na to. No plus Kincel Vavříňák, to probereme příště, dneska si myslím, že to stačí, ale Kincel Vavříňák, vlastně bude tam silný vlastně polská stopa, že jo, Legierský Vavříňák, že to je pro Poláky jako plus ještě jeden Rajevský teďkom, který vlastně k nám přichází taky z KSV. Nevím, jestli znáte, ale jako hodně dobrý. Zápas nahoru s Lajošem Kleinem. Ty vole. Ne, myslím si, že ne. Nebyl to on? Myslím si, že ne. Lukáš Rajevský, on to má 12-9, s Kleinem podle mě nešel. Má 11 zápasů v KSV. Porazil Siráže, prohrál s Desmem,
porazil Diršku třeba z těch známějších jmen, šel s Parnasem a tam to bylo majority decision. Jo? 2017 už to teda je vousatý výkon, ale i tak, že s Parnasem to vlastně udržel na 2-0. Že jo? Tohle je Lukáš Sajevský, kterýho jsem myslel. Sajevský, ano. Jo. Takže takový veterán KSV půjde vlastně, teď jsme to oznamovali, půjde ten rezervní zápas, takže vlastně to Poláci tam mají jako docela slušnou stopu. No a tak Lengal Torres, Rony Korkmaz, no hodně nebezpečný. Korkmaz je zase... Lengal ti dluží peníze, nebo jak to tam máte, že jste mu hnedka dali Torresa na začátek? Ale řeknu ti to takhle. Vlado samozřejmě, teď když prohrál s tím Barkem v tom potom zadrženém výkonu, tak jako lidi ho začali nějak tak zase, a já jsem mu říkal, tak si idiot, jako prostě, že Bark je typický soupeř, který ho můžeš porazit a ty začneš wrestlit, tak my teď najednou budeme wrestlit, pane Lengal, jo. Tak víš, já jsem takový jako nepříjemný, že to těm klukům říkám, jak si to myslím, vím, že to stojí za hovno, ale zase oni mi taky můžou říct všechno, co si myslí. A on říká, ne, Ondro, já vím, ty vole, sorry, no prostě já říkám, mě se neomluví, omluv se sobě, to byl zápas, který si mohl úplně v pohodě vyhrát, ale prostě zblázní se ti hlava a najednou začneš dělat věci, které nemáš. A za mě Vado Lengal má velkou šanci porazit Torrese a představ si, že ho porazí. Je pravda, že v jeho kariéře, že když on dostal třeba nějaký short notice nebo velkého soupeře, tak vždycky prostě překvapil, takže mu možná sedí ti velcí favoriti. A je pravda, že by tam mohlo i ukázat jako, nebo udělat nějakou paseku, že jo? Když začal wrestlit proti Lubošovi Lesákovi nebo proti Neprašovi, tak to bylo za boha, že najednou ty vole, vidíte, jaký má wrestling ten Vlado Lengal. To je neskutečný. Vlado je čistý wrestler. No, takže on chtěl už na potřetí za boha a začal wrestlit prostě s Barkem. No, ale je wrestler z Čardášovy školy. No. Ne, tak Vlado se v wrestlingu musí bránit, že jo? Ne útočit. No a stávat. To je typická prostě jakoby věc, že jo. On prostě stand-up bojovník. To, co jsme říkali na začátku pořadu dnešního, že vlastně jako ta vlna, tak on přesně může hitnout tu vlnu. Když se naučí fantasticky stávat a bránit takedowny, tak jako kdo mu vydrží v tom postoji, když rozjede ty svoje bomby, jako víš, že... A já si myslím, že já fakt, za mě má fakt jakoby šanci. Ještě se poslední věc, co uděláme, že se podívám na kurzy, on bude určitě jako největší outsider karty, ne? 4-0-5 Lengal, no. Největší outsider vlastně karty. Ale za mě má opravdu jakoby šanci. Stejně tak, jako Hosenpur má šanci proti Janičičovi. Mm. Jo. A má taky kurz přes 4. Takže, no ale to probereme asi příště. Nic, no. Jakože v KSV si na nic nesadíme. Já jsem to vyťukal tady ten tiket z toho UFC, ale KSV, jakože... Pro mě těžký nasázení strašně. Těžký, viď? Těžký. Nevím. Leo pro mě určitě není favorit za 1,54, to bych dal radši Mirčeu za 2,49, když bych bral value. Hmm. Dominika dát na 1,27 nemá moc smysl. Hmm. Juráčka to taky, jakože za 1,79, jakože hezká nabídka, ale asi děkuju, nechci. Hmm. Že kdo je ten Kasperský, že on nemá žádný zápas v MMA a do MMA, to je taky protože s Vasilem on jde z postoje, ten taky z postoje, no. Tak chtěli asi postavit jako nějaký dobrý duel, vyrovnaný postojový, tak si myslím, že ho vytáhli právě z kickboxu, Vasila z boxu a postavili do MMA. To je nějaký postojář, vím, že to je jenom nějaký postojář. No, ale tak já jsem si myslel, že to bude, a nebylo to původně tak, že to bude jako postoj zápas, ne, že to bude MMA? Ne. Ale zápasil v Glory Kacperský, takže jako nebude to žádný ořezávátko. No to určitě, no, ale tak jako, no, a Vasil už má zápasy, že jo, v MMA. No, tož tak. Ondro, ještě jedna věc. Víš, co znamená tohle? Ne, promiň, teď jsem si to přepnul to. 35 to má teprve. 31. A já jsem říkal, že to bude mít. Ty jsi říkal, že to bude nad 50. Podcenil jsem sílu hejtru. A vidíš, jeden se vykoupil celý kino, aby to vypadalo, že tam nikdo nechodí. Jeden hejtr. No. Karlosův. No jasně, no, že to mi přijde jako šílený.
OK, za mě zklamání jako celkový výsledek, nebo teď už se to asi nezvedne o tolik, že jo? Teď už se to, no. Podle mě teďka to bude držet takhle, no. Oscilovat maximálně procento nahoru dolů. Jo, OK. No tak si vyhrál. Takže co jsem prohrál, řekněme to lidem? Musíš poděkovat třikrát mně za ten podcast. Já musím poděkovat za to, že jsi mě pozval k sobě. No, že musíš poděkovat za ten díl, který právě vysíláš na začátku podcastu. Jsme se domlouvali. No počkej, a já teď poděkuju za tenhle ten díl, nebo za... Jo, tak klidně můžeš poděkovat na ten díl. Vlastně děkuji za všechno, řekni děkuji. Chtěl bych poděkovat Vilimu za to, že mě jednak pozval k sobě do podcastu. Fantasticky mě uvedl, dokonce i moje žena to viděla. A líbilo se jí, že je trenérka. A chtěl bych poděkovat, že jsi byl tady dnes. Byl jsi velkým přínosem, což nemyslím vůbec ironicky, naopak opravdu, opravdu. Tak děkuji, děkuji. Pozdravu ženu. Budu. Tak jo, borci, užijte si dnešní menu, myslím si, že je bohaté. A vidíme se příští týden a můžeme probrat Tips for Game Changer do trošku víc, protože si myslím, že je tam co probírat. Okay. Díky moc, jo? Taky pánové, mějte se hezky. Děkujeme divákům. Ahoj. Zdar, MMA zvlášť. Jo, a tobě taky děkuju, Andrej. Tak to, děkuji, že jsi měl. A si mi pak napsal, vole, že jsem ti nepoděkoval. Tak ještě máme ještě dva díly, že jo, takže dobrý. Jo, ne, já vám budu děkovat furt, já jsem s ním v pohodě, já rád děkuju. Já vám taky, kluci, za všechno děkuju. Tak jo, tak děkuji, že jste se dívali. Čau. Ahoj, díky, ahoj. Tak, doufám, že se vám líbil tenhle ten nový formát. Budeme v něm pokračovat a chtěl jsem říct, že v Oberhausenu byly tři novinky, to jsme se k tomu nedostali, tak to řeknu příště. Byl tam obraz v obraze, když jste mohli sledovat roh, byl tam kamera na rozhodčím a mikrofon na rozhodčím a všechno to ten přenos za mě hodně jako zlepšilo. Tak jo, mějte se hezky. Adios.